Zdravím Triren a vítám vás u dalšího dílu ze série Until Dawn, která je oblíbenější, než bych čekala. Takže poslední 3 dny nedělám nic jiného, než chodím do práce, snažím se trochu spát a natáčím, stříhám a uploaduju. A můj notes ani internet mi v tom nepomáhá, takže buďte trošičku schodivoví ke mně, fakt se snažím, co to jen jde. A to není tahle hra. Tak, Until Dawn. Co se stalo posledně? Jo. Odnesli mi Jess, nevím, jestli je mrtvá, nebo není, bůh ví, to zjistíme, ale jo, my se chystáme do knihovny. Ale stejně s tím furt nesouhlasím. Hrám za Ashley, jo, to je snad po druhý vůbec. Josh looked really freaked out at the seance. Yeah, he looked like he was keeping it together, but... Do you think we shouldn't have mentioned his sisters? That's why we came back up here. Yeah, but not to, like, have a seance. Maybe we went too far. Já nevím, koho to napadlo mít seance, to byl fakt hloupý nápad. Co je tady? Je blbý, že třeba... Když jsou místa, kam nevidíte, tak tam v podstatě fakt nemůžete. Vždycky jak mě to zaměříte taky. Taky hustý. Tak, klika, OK. Ale on jde jinam. Ne, on šel asi jenom za mnou. Ty všechny indiánský znaky, totemy, všechno, co to s tím má společného? Aj, už se hejbu sama. Už ne, zase. Why? Are you okay? I think so. Proč netka na začátku? Look. What? There was something behind the books. What is that? To jak se stalo? Why would there be a button? That's a good question. Should I push it? That's what buttons were for, I guess. Ne? Proč bych ho měla pušovat? To je tak hloupý. Bej tu osvičce, vypadnou na mě knížky, je tam čudlík a mě nenapadne nic jiného, než ho zmáčknout? Nesouhlasím. Zásadně nesouhlasím. Co připadám jako v hororu? Vydělej blbý rozhodnutí. If we are, I hope it's around, Cal. Taky si to myslí. The Washingtons to have secret passages in their house. I mean, maybe they didn't even know. This place is super old. So, should we take a look? Nah. Yeah, after you. No. You go. Gee, thanks. Okay, tak teďka ovládám Chrise. Tam je kamera. No. No, ne. Fotka. Beth a Honey. What did you find? Ne. Vezmu je a nechám je vykrvácet jako prasata. A strhnu z nich jejich bílou kůži jemnou. Čekaj, teď to nedokážu číst. Zasraných 16 let. 16 let jsem čekal na malou, pěknou Hanu a Beth. What the? Holy cow. Ne. Budu protektiv. There's really not much in here. Did you look everywhere? Yeah. Are we really gonna take orders from a spirit board? But it board? Said the library. Ash, there's nothing here. Let's just go find Josh, okay? Ale chtěla jsem jenom ochránit, ona je taková zranitelná s těma velkýma očima, že? Nebo odsaď, ale mě zase vyleká, oh my god, ta kočka na mě mňouká za dveřma moje. Najednou. Všimnete si, že jsou otevřené ty dveře? Všimnete si toho? Oh my god.
Ta samá lékačka se vůbec nelíbí. That was really bizarre. Yeah, you're telling me. Why would there be a whole secret room back there with the button and the moving wall if it was just empty? Aha, tady co ještě je? Co pak je tady? Washington Lodge. Ježišmarja. Jaj, proto to jsou indiáni, to je prostě asi starý indiánský místo. Jo, to Checkman stále cítí jakoby spojení s tímhle místem. Puh. To je prostě domov jejich předků, takže proto tady jsou všude ty indiáni. Už to chápu. Tak. No, dobře, dobře. Docela zajímavá tematika teda. Ale duchařená prostě, no. Cítíte, že tam vůbec nechci jít, že? Já doufám, že to je cítit z toho videa. Freaking Jesus. So, I've just been thinking about something I saw earlier with Sam. What? There was like this wanted poster, like full on Western style, you know? So? And Sam really thought there was someone following her around. So what you're saying, there's some criminal up on the mountain with us? Well, uh-huh. There was that guy I told you about. Wait, what guy? The guy who threatened the Washingtons. I mean, he said he wanted to take revenge by burning the whole place down. Chris, uh-huh. If this is your way of trying to make me feel better, you're fired. You hear that? That was Josh! He's coming from the kitchen. Josh! Josh! He's coming! Hold on! Ashley! Ashley, what's going on? Let me in! Ashley! You okay? Kde je Ashley? Ash? Ash? Oh my gosh! Tak to je prima. Prostě někdo se prej údajně chce pomstit Washingtonu, což nejsou tady ti to, to byla Beth, Hannah a Josh, který zařval údajně. Proto sem šli a až si odtáhli. Ne. To je mrtvý králík? Dobrý, takže... Já myslím, že tady ti ještě nejsou mrtví. Doufám. Každopádně máme další sezení tady s panem Hillem, nebo jak se jmenuje. Okay. Mě zajímalo, kdo mám jako být já. Aha, teďka jdeme zjišťovat, jaký postoje jsou mi sympatický. Tell me which person from each pair you like the most. To bude snadný. Ne, počkej, snad vy toho druhého vždycky nezabijete. Tak to je jasný, jako. Promiň, ale tebe se bojím. OK, Meta. I když Emile se možná i vychovám ještě. Třeba. Krise, to je docela hodný kluk.
ale snad mi nezabiju vždycky ty druhý. Ježišmarja, ale mezi Mikem a Jessicou tam se fakt jako rozhodovat, to předaž dám Mike než Jessicu, ale snad mi jako Jessicu kvůli tomu, když oni mi možná zabili, co já vím. Je. Tak Emily. Evidentně asi nemám ráda, když koukejte na jeho ksicht. Ashley. Teďka mi to určí, koho mám nemí ráda. Teď jsem se rozhodl mezi Joshem a Jessem. Tell me. Ale nemí mám ráda tebe. Tebe. Joshe. Full of surprises. I think I'm beginning to understand you far better now. Okay. Oh, I'm afraid. Once again, we're out of time. Don't be too hard on Joshua. He's been through. Hustý. Nemám být tvrdá na Joshe, protože jsi s tím prošel spoustu věcí. Ale to já samozřejmě už vím, že? A proč je tady jako? Co to je za ozdobu, doktore Hilla, vysvětlete mi to? Mrtvý králík a... Tak pozor. Teďka nebudu zakončovat díl, fakt ne. Užijte si... Hold on! There is one individual we're considering as a person of interest. Toho, co jsem zatím vybral. Apparently he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his grandfather. S. I. S. T. Sister? Ask it whose sister. Josh, it's gotta be. Which sister is it then? Run! Jo, ježišmarja, to jsou tam káže, to nás to jsme ještě ne... Jejda. Tady mi odtáhli tu Ash, no. Come here. Maybe I know how to handle you too. Tady jí možná zlomil vás, ale potom ještě křičela, takže jí asi nezlomil vás. Možná ještě, že čtvrtá epizoda. Sedm hodin. Ne, nebo budeš. Okej. Proč seš tam v tílku? Dobře, nevadí. Utíkej i v tílku. Ale jako, a nevím, jak budeš střílet, když máš jedný ruce lampu. Okej. Shortcut, jdeme za Jessicou. Ale počkej, budeme riskovat, co když se utopím, já se možná utopím, ne. To bylo hloupý. Ježišmarja, nesmím to riskovat. Nesmím se utopit! Jessica! Dobře to prožívá. A ty víš, kam šel? Postřelovačka, dobrý. Ježišmarja, já přece nechci střelit. No. Kam mám střelit? Já se trefím, dejte mi to. Jump down, prosím. Ježišmarja, to nebyl dobrý nápad, já nejsem říct. Já jsem nečekala, že tam bude quick event. Dobrý, přežila jsem to. Jump. Ten se šimi. Oh, Jesus! Proč mi to dělají? Nemá to riskovat, ale... Řešíš to? Mike boy. Nah.
Já už nechci quick time eventy. Hodně šňapne. Prosím, už stačilo to. Ne, Michael. Víš, že tě mám radši než Jess. Jessica! Ježišmarie. Jak to vyřeším? Jess! Honem. Jessica, I'm coming. Elevator. Možná elevatorem. Jdi rychleji, bože můj. Rychleji, to nejde? Já fakt mačkám L1. Jessica! Ježiš, co tady je? Ne, předpověď. Tak, co se mi ukáže? Pes? Vlk? What? Majku, prosím tě, pojď. Nemáme čas se zdržovat. Už to někde piští. Kam jí odtáh? No! Tady! Ne! Oh, God. Nežije? Oh, on jí zabil? Jessica. Ne, nezabil. Are you okay? Oh, bože! Help. Tak tohle už nemohla přežít. Simula jsem něco, doufám, že to nebyl nějaký můj kamarád. Mike, Mainz, 1:15 skoro. Počkej, proč nejdeš ještě zachránit tu Jess, ty bláho? Quick, dobře, quick, jdeme quick, já tady riskuju, já ještě umřu s Mikem, to bude průser. Teď to bylo těsný. Moc rychlý, to je moc rychlý na mě! No, ty bláho. Ne, to nedělej, to nezmáčnu! To nebude dobrý. Tak co bude? Ne! Co se netrefila? Ne, on to zavírá! Jenom kvůli tomu, že nemám ráda Jessiku, jsem jí zabila? Zase? Jsem venku? V tílku, bez Jessiky. Awesome. To dopadlo dobře, tenhle díl. Ještě mi přerazí někdo. Ne.
fuck is that place? Onde? Onde do domu? A Chris se probírá. Chris se probírá, půjde zachránit Ashley, ale jestli budou všichni moji chlapi tak schopní zachraňování ženských. Tak asi lidstvo vymře, nebo tak nějak. Ashley! Ashley. Tak jo? Co na to říct? Krom toho, že... Kucina, zase jako... Zase tak nerada jsem to Jess neměla. Bylo mi líto. Snažila jsem se. Vy jste mými svědky, že jsem se snažila. Nevím, co jsem měla udělat jinak. Prostě stýtla. No nic. Já vám pro dnešek poděkuju za shlédnutí. Když mi dáte like, tak to znamená, že jsem se fakt snažila, že si myslíte, že jsem se snažila, že chcete vidět další díl, co nejrychleji. Takže pro teďka se mějte a zase někdy příště.